Máme dneska úplně skvělý den, protože včera jsme do tisku odevzdali naši novou knížku. A teďka jsme tady proto, aby jsme vám udělali speciální pozvání. Tímto vás zveme na křest naší knihy Adama a v práci, takže si dejte do kalendáře 11.11. A přijďte v 5 hodin, protože spolu ten den jistě zažijeme něco speciálního a pošleme dobrou energii do světa. Rádi vás tam všechny uvidíme.